Jak jsme již před pár okamžiky přednesli, mnoho v té době dělo se pouze v zákulisí a bez vědomí prostého lidu, dvořanů a v některých zvláště choulostivých situacích i samotných panovníků. My však pro přehlednost událostí, jež se zde snažíme nastínit, využijeme práv vypravěčových a dovolíme vám nahlédnout i do intrik, jejichž složitá bludiště by jinak pro člověka neznalého mohla skrývat mnohé nejasnosti či nebezpečí. Přesuňme se tedy o několik mil dále, do Královského paláce, centra dění tehdejší doby, kde kardinál Richelieu tahá za nitky řídící celou Francii tak, jako kormidelník opatrným otáčením kola snaží se využít co nejvíce příznivý vítr. Ráčil jste pro mě poslat? Má milá milady, de Winter. Něco od vás potřebuji. Potřebuji, abyste tento dopis doručila vévody z Buckinghamu. Je nezbytné, aby vévoda nevěděl, že to nepsala královna. Zajisté, vaše eminence. Žena vašich kvalit si jistě s tímto úkolem hravě poradí. Samozřejmě, nemějte obavy. Ten dopis. Doruč. No, poledne na krku. Očividně dochvilnost také není jeho silnou stránkou. Nejenom nevychovaný, také chodí pozdě. Tady ho máme. Dobrý den. Aspoň, že jste přišel, když už jdete pozdě. Hledání jednoho očka. Trvá to. A vydá, vaši hrobníci už dorazili také. Nuže, můžeme začít. Portosi, s ním se být nemůžeš. Proč bych nemohl? No, protože se bije se mnou. Ale mnou až se v bije jednu. taktéž. Ale až ve dvě, pane. Omlouvám se, pánové. Omluvte mě. Za co se omlouváte? Pán měl se mnou souboj jako první. Když mě zabije, vy utřete. Ale to nevadí. Za chvilku jsem u vás. Zadržte! Co pak nevíte, že souboje jsou zakázány? Co je to za šašky? Jada, seřadit! To je kardinálova garda. Jich je 5 a my jsme jenom 3. Není to zrovna fér. Ale mohli bychom jim půjčit zbraně. Ale to mohli, no. Pánové, ale my jsme 4. Vás se to netýká, vyběžte pryč a radši nebuďte. Já jsem sem přišel s tím, že budu být. Že se budu být. Dokonce 3krát. Takže se bude bojovat. Kuráž mu rozhodně nechybí. Na to, jaký je to zelenáč. Jak se vlastně jmenujete? D'Artagnan. Dobrá, Athos? Portos? Aramis. Těší mě, pánové. Nuže, je nám ctí natrhnout vám pytlíky. Máme problém. Tak nějak k nám zůstaly zbraně v hospodě. Ježiš, to jsou zelenáci. Prosím. Prosím. Nepros. No jo, tak když jinak nedáte. Ale nevyřešíme to jinak. Pojď sem. Hoď to.
No vidíš, je dobojováno. Budeš tady párat. Nějaký zbraně, kdo to kdy viděl. To chytil. Bodej. To umí taky. Na něj! Tak schválně, kdo mu půjčí zbraň? Já mu ji půjčím. Tak nemusím. To není kde bude. Ale já nenechal za v té poslední hospodě. Já mám dojem, že jsi tam měl nějaký nevyřešený účet, jako hospodský, co si poslal jako 1000 franků. Sakra. No, padej pryč. Padej pryč. Teď buchám ještě víc. On ještě žije. No, mazej. Zvedni to. Zvedni to. No akorát je trochu divoký. No jo, divoký, odvážný a srdnatý. Jako jsem mýval kdysi já. Co to dělá? Aramis bere smrt trošku vážněji než my ostatní. Jo, nenekrofil? Ne, jak se to vezme, když jsi býval kardinálův učeň? Ale Portosi, ale ta tvoje poznámka mě fakt potěšila. Ale na druhou stranu, čeká nás tady ještě jedna nemilá záležitost. Čekají nás tady ještě ty souboje. Nebudu se být s někým, kdo před 5 minutama stál mi po boku. Ani já ne, pojďme to radši zapít do hospody, to bude lepší. No dobře, ale platíš, protože mě před Paříží obrali. Nemám ani ně. A zdá se, že Portos něco má? No, tak jo, tak jdem pít. A dokonce vím i kde. Ještě se musím ubytovat.